Tak po těch utkáních, co předešli, co jsme odehráli, myslím, že ta nálada se by měla zlepšit, hlavně s tím, že přijede Sparta, která je vždycky tahákem pro nejen pro fanoušky, ale samozřejmě i pro samotný hráče, takže já věřím, že budou maximálně soustředění, koncentrovaní a budou hrát s maximálním nasazením, protože body potřebujeme, takže bychom byli rádi, kdyby zůstali tady v Ostravě. Bude to složitý zápas samozřejmě, ale já věřím, že nám pomůžou fanoušci, aspoň co mám takový ohlasy, že se chystá spoustu fanoušků znovu na zápas na Spartu, tak věřím, že nám pomůžou a že budou až do poslední minuty s námi a my uděláme všechno pro to, aby jsme je potěšili. Bude to těžký zápas, samozřejmě Sparta má formu, vyhrává ty utkání, ale na druhou stranu víme, že každá série může někdy skončit a my se pokusíme tu sérii právě ukončit. Tak jsou velice produktivní, góly střílí, to je pravda, mají tam velice dobrý a kvalitní individuality, ale na druhou stranu my jsme ty zápasy všechny viděli, věříme, že ty chyby, co dělali soupeři, že se jich tentokrát vyvarujeme a naopak, že budeme nebezpeční, že možná bude stačit v tomto utkání jedna situace a že ta situace bude na naší straně, že nakonec ten zápas zvítězí. Oni mají ve svých řadách spoustu hráčů, kteří ten zápas dokážou rozhodnout nebo prosadit se střelecky, ale na druhou stranu já věřím, že když budeme pozorní a budeme důrazní, agresivní v tom zápase, takže eliminujeme právě ty kvality a na druhou stranu budeme se snažit nějakou tou svoji situaci ten zápas rozhodnout. A, jak říkám, možná už by se k nám mohlo přijít nějakým způsobem i štěstí přiklonit, a protože v těch utkáních míváme šance, bohužel zatím zahazujeme, tak věřím, že se konečně prosadíme a že budeme o ten gól šťastnější. Tak je to pěkný, takovýhle dres, retro dres, jsou to vzpomínky do někde do minulosti a já věřím, že to přitáhne právě fanoušky a hráči, že s tím dresem podvedou co nejlepší výkon.